Televize Prima uvádí Simpsonovi. Páni, je vším tím, čím chci být. Co dělá taková kočka u takový nuly, jako je Skinner? Nazdar, Flendersi, to nemáš sousedy na druhé straně? Blaho, jsem jako šunka mezi dvěma skvělými chleby. A nechtěl byste mi vy políbit záď? Jak chceš, prdelko? Nechcete si to rozdat jinde? Baseball je stejně zábavný jako daňové přiznání. Naposled, když jsem vlez na hřiště, dostal jsem ránu taserem. Přestaňte, vždyť rozlijete omáčku. Udělám s tím rychlý proces. Medvědí maminka řekla, tvá sestřička dostane jistě brzy rozum. Barte, je to můj syn. Když to zvládne, je to můj syn. Netušil jsem, jaké to má účinky, jinak bych to nebral. Kluci nemají city, mají svaly.